Vítejte u dalšího finálového programu 50. ročníku Ústecké Grand Prix. Začínáme ten mužský a podání z Ostra. Váze do 52 kg si to rozdají Francouz Bilal Benana a úřadující světový šampion Jozbeny Sotolejta. Tady vidíme Francouz v červeném, jeho kubánský soupeř v modrých dresech, nebo v modrém zezu. Dáme na to první kolo Vejtia v otočeném gardu. K němu francouzský boxer. Jinak Vejta je úřadující světový šampion. Přesně tak, je to vynikající boxer a prostě je to paráda vůbec na ty Kubánce se tady dívat. To jim neschazuju další, protože jsou tady vynikající boxéři, ale ta Kuba tomu vévodí. Byl jeden čas, kdy Kubánci trošku se jakoby propadli, ale teď, co se týče od mistrovství světa v Hamburku od loňského roku, zase vylítli nahoru a boxují svým stylem, kterým boxovali kdysi a prostě... Akorát Vejtiovi moc nevychází olympiáda. Prostě to se někdy stává, no. Příští rok dostane šanci na reparát. Pokud se tam probojuje. Já si troufám říct, že asi jo. Asi jo, do dneška ještě nevíme, jak to bude. A co bylo zasedání Mezinárodního olympijského výboru, tak by měly být kvalifikace až od ledna. A což je dost pozdě, protože de facto ty boxéři budou muset mít rychle za sebou dva vrcholy a to není úplně to pravý ořechový, ale bohužel. A hlavně nikdo neví vlastně, jak ty kvalifikace budou probíhat a podobně, protože vlastně Mezinárodní boxerská asociace AIBA ztratila status olympijský, takže to nejsou řešit MOV samo ze zvláštní komisí, takže bude to hodně těžké. Ještě má být jedno zasedání někdy na konci na konci června, kdy by se mělo s konečnou platností rozhodnout způsob kvalifikací na olympiádu, ale je víc návrhů. Jeden je třeba udělat jeden turnaj a z toho nominovat. Není to moc dobrý, podle mého názoru je nejlepší ten bod, nebo ta možnost, že by byl světový šampionát, ale ten je letos, takže ten měl být kvalifikací. Takže by to mělo být jeden velký turnaj, pak turnaje takzvaně kontinentální soutěže, mistrovství Evropy bývají a pak ještě jeden turnaj, aby měli víc možností, protože... A plus žebříček. Plus žebříček, ale uvidíme, no, co vymyslí ten, kdo dostane tu možnost organizovat olympijskou kvalifikaci. Bude to ještě hodně zajímavé, už jsme to tady řešili s Danem. Navíc z té poslední zprávy není úplně jasné, jak to bude s váhami, protože je možný, že neprojde ten návrh 8+5, to znamená 8 mužských a 5 ženských, že je to možné, že se to vrátí do toho starého modelu. Takže... Asi nevrátí, co mám já informace, mluvil jsem i o tom s předsedou olympijského výboru českého Jirkou Kejvalem, tam to vypadá na to, že by to mělo být tak, jak je to tady u mužů. My jsme to proto dělali, že muži boxují v 8 váhových kategoriích, které by měly být na olympiádě a mělo by tam být 5 ženských kategorií. Je to, že se to zase posunulo směrem k té takzvané vyrovnanosti, rovnoprávnosti pohlaví a olympiádu nikdo nenafoukne. Proto to snížili, a že by bylo 12 vah, tady v tomhle případě 13, ale změnit se to může, nevím, nedovedu teď říct a nedovedu to nikdo říct, což není dobře, protože už třeba někteří boxéři začali trénovat a schazovat, anebo jít do váhy do té olympijské, protože třeba 57 je 56 dneska, měla být 57, vynechat 60, takže ty borci 60, kteří boxují 60 kg, tak buď jít nahoru, anebo dolů. Není to nic příjemného. Týká se to vlastně i momentálně jedno z nejlepších boxerů planety, Sofiana Oumihy, který tady bohužel chybí, francouzské reprezentace.
Týmový parťák Benanama, kterého dneska vidíme teď v ringu ve druhém kole zápasu s Vejtijou. Jenom co se týče Sofiane Oumihy, boxoval v Praze, rád by jsem chtěl přijet, údajně se zranil a je to jeden z těch boxérů, který už přešel do té vyšší váhy, takzvaně boxuje 63, letos v Německu byl v 64. Řekl bych, že přibírání se úplně tak nebude týkat borců, které vidíme v ringu. Tam ta váha by měla zůstat. Měla. Kdo ví, kdo vymyslí, že jo? Každopádně je tam zatím rozdíl 5 kg, takže myslím si, že tady se nic změnit úplně nebude. Obrovský přehled od kubánského reprezentanta. V ringu vidíme naší rozhodčí, která má 3 hvězdy AIBA, Terezu Krejbichovou, kterou já hodnotím jako velice kvalitní rozhodčí, má dobrý pohyb v ringu. Ne všechny ženy se tak nějak zhostily tohoto úkolu a ona klobouk dolů je dobrá. Myslíš, že má Terka šanci, aby se podívala na ženský světový šampionát? Já si myslím, že větší šanci než třeba naši 3hvězdový rozhodčí, protože je to zase, jak jsi říkal, o té vyrovnanosti žen a mužů. Má ona i perfektně mluví anglicky, což je veliká výhoda, pochopitelně. Plus ještě umí německy případně. Německy mluví. A ta němčina už dneska mezinárodním, co se týče v boxu, se nepoužívá, používají akorát německy mluvící státy a jinak tam je angličtina, oficiální jazyk. Tak uvidíme, jestli napodobí vlastně v tomto ohledu neúspěšnějšího českého rozhodčího Antonína Gašpara. Uvidíme. A kdo ví? Vlastně není ani vyloučeno, že by se některý z českých rozhodčích třeba mohl podívat i na olympijské hry? Není to vyloučeno, to záleží na tom, kdo bude hodnotit rozhodčí, ale říkám, já když budu brát, tak já podle mého názoru, než Tonda Gašpar má větší šanci Terka. Dámy a pánové, technický souboj, má se do 52 kg. Tak vlastně dá se říct, že Sofiane Oumiha je jeden z těch posledních Francouzů z jejich zlaté generace, dá se říct, který ještě zůstal v amatérském ringu, ale on sám vlastně mi říkal, když tady byl v Praze, že po olympiádě v Tokiu chce končit v amatérech a půjde taky do profi. Proč ne? Za Tony Okou, Sisokem a spolu. Mimochodem Benami nebyl nasazený vlastně v Pavouku. Porazil nasazeného Itala v prvním kole, takže pro něj už je to 4. zápas. Ono tady se nenasazovalo, to nebylo nasazování. Ale neměl volný los. Ne, neměl. Někteří museli, tam dneska letos se losovalo způsobem, že se to nasypalo se to do počítače, on to sám nalosoval. Jenom v některých vahách, kde byly třeba, tak se dávali nahoru dolů. Se rozdělovalo. Jinak oba dva jsou kvalitní boxéři. Kubánec, je to mistr světa. A je pravda, že i ve 3. kole trošku přidal na tempu Vejtija. V této váze startovalo v úvozovkách jenom 10 boxérů, jinak potom další váhy už byly obsazený jinak a dokonce v 63 a 69 se museli udělat 2 skupiny, protože bylo tady hodně boxérů. Každopádně ten rozdíl není výkonnostní v těch skupinách, předpokládám, že to bylo rozházený. Takzvaně rozházený a i třeba náš Novák narazil hned na mistra světa Kubánce. A jak si vedl v tom zápase? Byť teda prohrál samozřejmě. Prohrál, ale nemůžeme mu nic vyčíst, Kubánec byl lepší, není o tom co řešit, ale boxoval s ním na body a nebylo to takový, že by to bylo, já nevím, o 2 třídy. Zaboxoval s ním dobře, boxoval na co měl.
musíme si uvědomit, že Petr je 99. ročník, tak jako je Artur Šahbazian, oba dva mají všechno před sebou a jsou to ještě mladí chlapci, kteří zdaleka nemají tolik zápasů a tolik zápasových zkušeností jako momentálně jejich soupeři, ať to byl Araik Artura, soupeř z Brazílie, anebo mistr světa 63 z Kuby. Krásná zadní teď od dalšího mistra světa z Kuby, Haiti. Pravogarďáka. Vidíte dobře, on boxuje, umí, má dvojitý kryt, umí to udržet, ale styl Lukáše Konečného, pak si dá ruce dolů a je vidět, že má i oči technicko-takticky, je na vysoké úrovni, ale to není nic nového, to jsou všichni ti Kubánci. Všichni tito medailisté ze světa, mistři světa, toto mají. Chtěl jsem říct ruce dole a la Wendy Kučerová, která to předváděla v zápase předtím. Teď se co si dojde, tak nohou tam normálně běží. Posledních 10 vteřin třetího kola. Myslím si, že o vítězi má to je ve svých pažích. Já myslím, že Haiti je jeden z těch Kubánců, který se s boxem jako boxer narodil. Narodil je jedna věc se narodit a druhá věc je, aby to potom mohl, aby to někde zužitkoval, ale oni mají dobré podmínky tam na té Kubě, mají tam kvalitní trenéry a mají tam velkou konkurenci. Dámy a pánové, toto utkání vítězí se dokončí. To je jednoznačné. Je to tak. Haiti a vítězí. My máme za sebou první zápas mužského finálového programu a vlastně poslední zápas tady odkomentoval Sáťa Žáček.